Vrbice, druhá nejvýše položená obec mikroregionu Hustopečsko, vznikla kolem roku 1220 za německé kolonizace. Svého času byla přifařena do Čejkovic. Dnes se chlubí dvěma lokalitami vinných sklepů, dále kostelem svatého Jilí, kaplí svaté Anny, mohylou míru jakožto památníkem osvobození, sochou svatého Alojze na návsi v Parčíku pod základní školou a křížem na hřbitově pocházejícím z roku 1878.